Máme tady po dlouhé době legendárního banána, tady někde s Vendou, který tady pobíhá. Ano, čau. Jo, je tak trochu za mnou. Dneska tady máme zase banána, i kdy momentálně můžete tam dostat jakoby tu věc na záda. A je to úžasná tuštička, čo teda to? Jo, já jsem si otočit. Čo teda to? Prostě cool tuštička, je to za kód, když tak je to doodle, jo, ale můžete si to i najít, ale je to mega cool. A zároveň přichází otázka, celkem dlouhá, po dlouhé době bychom mohli vytvořit nový merch do Robloxu. Už ho mám vymyšlený. Myslím si, že bude trošku bude cool, prostě, ale jednoduše já ho budu nosit, ale říkat vám to nebudu, ale můžete se na to těšit. Chápete to, dneska mě to napadlo. Taková jakože osvícení a napadlo mě, že bře, já už jako o tom přemýšlím celkem dlouho, protože jsem se dozvěděla, že někdo má dost podobný a já ho měla první a celkem mě to štve, že ho má stejný, takže musím vymyslet něco jiného. Začíná nám akorát nová mapa. Asi bude infekce, což vůbec jako nevadí. Klidně si ji jako dáme. Hned na začátek. Přesně tak, budeme jako takový nabitý energií na začátek. Jinak jako dál jsem nekoukala, ani se nekouknu, úplně jsem na to zapomněla, jestli tady ještě něco jiného krom tohodle toho. Nemám páru. Já jsem koukal a nepřišlo mi, že by tam něco special teda jako novýho bylo. Vlastně okay. Přidali jenom tuštičku, že jdeš do školy, no. Jo, a tak, ono to je hezký, ono to je roztomilý. Jako, mě se líbí hlavně, škoda, že tam není víc variant, ale že se mi líbí, jak tam máte prostě nahoře, za prvý, jak je úplně ořezaná, že jo? A že nahoře máte tu gumu, kterou prostě nikdo nepoužívá. Jo, ta guma je fakt pěkná, no. Nevím, já jsem ji nikdy nepoužívala, protože gumovala totálně na huby. A... Ale tak jako nikdo ji používá. Máme teda jedno srdíčko kvůli tomu, že teda infekce. Proč já vlastně dělám nějaký puzzle, když se úplně k houbám? Když budeš vědět kód, tak mi ho řekni. Já neřeknu. Jak jako ne? Ježíš, banánů už je tady v celku dost, je asi jako nikam běhat Víte co, to je úplně naprd, já se tady schovám. Já jsem banán. ty jsi banán, já jsem schovaná, víte co je blbý, že když jako nemůžu otočit tu... kameru, abych viděla teda, že ke mně někdo jde, což jako my to vidíme pomocí toho baťušku, ale i tak, že nevidíte, kdo to je. Vlastně tady já nemusím nic dělat. Co mám za questy, za daily questy, takže teda musím jednou přežít v nějaký té mapě a zároveň sebrat 33 coinů, mám zatím jeden. To asi jako nezvládnu během dnešního videjka, ale to nevadí. Třeba do příště. To je 33 coinů docela dost, no. No právě, ještě 32 jich musím sebrat, to je hodně. Ale, no, to necháme bejt. Jako, myslím si, že dneska rozhodně, nebo teďka v této mapě rozhodně chcípnu. Jo, vidíte, jak mi to furt úplně červená úplně, aaa, někdo je okolo mě. Ale jenom je blbý, že nevím kdo. Ale, asi chcípnu. To je veliká, velká otázka. Tady je prostě, u té infekce je fakt malá pravděpodobnost, že přežijete. Jako, občas se to může stát, ale je to malá pravděpodobnost. Skort na této mapě, kde prostě není se kam zašít. Nebo, Maki, a kde jsi ty? Aspoň vním. Jo, já jsem schovaná, představ si to. Je tak, že ty kempíš někde. No samozřejmě, nebudu tady běhat jak ten vocas, prostě jakože to. Tak ale kde se nacházíš, to mi musíš říct. No jako, víš, jako já vidím jenom někde nějakou takovou tu síť a to je všechno, co ti řeknu. Jo, ty vidíš jenom síť, aha. Přesně tak, musíš jít tam, kde je síť. Ale jak síť je všude. Přesně proto jsem to řekla. Promiň. Ještě dva lidi, takže se mnou ještě někdo je schovaný. Je škoda, ne, není nemůžu... schovaný. Ta holka tady právě běhá a dělá ty questy oproti tobě. K čemu mi jsou questy? No aspoň se zmenšuje jako čas, ne? No ale k čemu? No to jo. Na to se nebílej desák. Mak je prostě líná dneska, no. Ale jako nechci se zabít. Sice umřu, ale nechci se zabít. Tím, že budu tady běhat jak potrefená husa. Mě to zase odpojilo. A opět mě to vyhoučilo. Po druhý, jo, super, takže mi to ani nedohrem. Takže jsem přežila, jo? Přežila jsem. Ne. Máme tady druhý den a dám to zkusit znova, pokud nás to, doufám, že nás to nevyhodí. A za to už by nemělo. Budem doufat, že ne. Jinak koukám, nahoře vpravo byla nějaká mapa, která se jmenovala Cavendish Castle. Vůbec... O týhletý mapě nevím, přijde mi, jak kdyby byla nová. Já jsem si nevšimla, ale příště se koukne víc. jo, ne, že ne, ale změnil se mi samozřejmě questy, že když je to druhý den a přijde mi to, že to ještě těžší než vlastně minule. De fakt, já mám jenom, že mám přežít pětkrát a survive in plantain cabins, což třeba nevím vůbec, jaká je vůbec mapa. Aha, já musím teda utíct z high school a musím pomoct nebo complete 12 puzzlů, což si myslím, že extrémně hodně.
To je ale dost, no. Jako, nevím, no, jako teďka už tady mám jakoby jeden dortíček, teďka dělám tady obraz, že jo, pokud se mi tady někdo teda k tomu nepřisere. A máme to, ano, jeden máme hotový, super. Jdem najít ten dort. A já mám teďka si říkám, jak bych měl úplně cizí myš, jo, vůbec se mnou nechce spolupracovat, je taková rychlá, ale dobrý, na to se zvyknu. tím, že jsi včera hrála na mém počítači. Jo, možná to bude ono. Možná to je možná ono. Je to takový jinak, nezvyk no. Mít jinou myš, no. Ne! On je tady u mě banán, kurňa! Kdo by to... To jsi mi to nemohla říct, že tady u mě? Je dobře. A jak mám vědět, kde seš? Prosím tě, no. Nemáš čísla? Ne, nemám čísla. Je jsem škoda. Ještě neviděla, jako. Udělám se to! Mori, utíkej. Banán je teďka taky sežerem. 4-2-2, kdyby náhodou jsi to někde viděl, já jsem to totiž vzadu viděl, tak já tam zkusím dojít. Ok, 4-2-2, teďka někoho momentálně sežral a já jsem, jak to říct, včera jsme tady obdivovali moc hezkou tuštičku na záda, doufám, že si ji teda vezmete. Já mám teďka nějaký zelený banán, nebo okurku, nebo něco takovýho, teda aspoň to tak vypadá. Vypadá to tak. To je divný, řekneš, že to máš na sobě okurku místo banánu. Víte, co je divný, že do teď tady jsou prostě tyhle ty věci, které vy můžete sbírat po mapě. Jako teďka já jsem sebrala dýni a vlastně ona mi něco dá, že jo, když já s ní projdu. No jasně, a já myslím, že oni to nechali, mám takovej dojem, a že za to dostaneš jenom prostě nějaký velký počet peněz. A tak to jsem celku jako ráda, čavedo. Já taky. Počkejte, pomeranč, prosím tě, žáká dýně. Tak pomeranč, vždyť je to jedno, vždyť je to oranžový jako oranžový, ne? Vždyť to vypadá trochu jak dýně, ne? Pomeranč. Ale ok, v pohodě. Ježiš, to je jedno. Já vím, má na sobě tu tuštičku, to je moc hezká, já mám daný prostě random, jo, po každý hru ne, mám random. Prej, okurka, díky to zelený banán. Nic jsem říkala, buď je to okurka nebo zelený banán, ale chápeš, tam byla prostě tma, já jsem to moc neviděla. Utíkáme ven! Co dostanu, prosím, něco užitečného, protože by se mi to celkem hodilo. Teďko dostaneš velký prd. 25 coinů. Ne, to jsem dostala za... Víte co, nic. Nedostala jsi nic, jo? Ne, já nevím, nějak jsem si nevšimla toho, co jsem dostala. Nevadí. Cože jsi říkal, že úplně nemám... Cavendish Castle. Nahoře, vpravo. A to jsme měli, to je ten ostrov. Jo, jde to nový, jo. No, jako to vypadá... No, říč, to už jsme měli, to jsme měli i teďka, jak nám to spadlo. Akorát to nevoltujem, ale... je to ta mapa, nebo měla by to být ta mapa. Tak, nevadí, no. Ale vyhrál barák, takže smůla. Vendon, nějak jsem tě neviděla. Mám, sami jedničky jsou, já nejběhám. Ty jsou vždycky na začátku, ano. Aha, jo, co to pak předělá vlastně, aha, tak nic. Předělá, no. Jinak jsem u toho kódu, takže mi ho klidně můžeš říct. 577. 577? Kebanáno, uvidíme a je u mě. Díky, že jsi smyslela, že jsem nějaký Ahmed. Ahmed. Muhadat. Muhad. Je, a on je zrovna mě! No, mě taky. Dobrý, utek jsem. Já jsem se chytla do pasti. Je, to je nemilé. A zala jsem si, tyboko má, mě se žralo znovu, ale akorát přímo vedle mě byla ta, jak se to dá říct, taková ta bariéra, že tě to jako ochránilo, nezala jsem, tam nechoď, kámo, tam nechoď, utíkej, utíkám. Dobrý, jen teďka tam uvidím. Běž. Ne, to je, on jde furt za mnou. Jak chci udělat puzzle, běž do hajzlu. Dobrý, je pryč, beru si tady koníček, máš puzzle, super, já bych taky chtěl nějaký udělat puzzle. Tady mám dort, ne, ta holka mě vzala. Má kolik jí chceš říct sakrát, nevíš jestli dort je dole nebo nahoře? Nahoře na tom zábradlí. Ok, tak já jdu nahoru, protože chci opět něco splnit, ale když se to tak vezme, když já tady pomůžu jakoby tomu dortu, jako splnění, tak se mi to splní, jakoby, že jsem teda pomohla, nebo musím udělat jako řeš, celý quest, nebo celý puzzle. Já si myslím, že se ti to splní, jako ale mělo... těžko říct. Nebo taky bych to tak jako brala, že by... Ne! Strhejte! On tam obchází! Uhybám. Tady se schovám. Viděl mě, neviděl mě, nevidí, Mike. Dobrý. Mizel, ale jo, my jsme udělali nějaký puzzle, ok, dobrý. Tím pádem jdu směr exit, protože...
Nechci být sežraná. 20 sekund, no. 18, 17, dobrý je dole, takže já jsem tady nahoře, můžu si tady labužníkovat to. No proč to nejde zase nahoře? Já mám štít. Ne, už nemám štít, mám poslední život, kurně, vypadni! Dělej. Maki. Ne, sežral mě! To je blbý, co? 15 sekund, 20! Ale mě já teďka taky, že jo? Vykašlu! Dobrý, asi neodešel. To tam... Dobrý, já se taky nezdrolám. Bože, byl u mě a my jsme se mu akorát ukázali, že jo? Super. Václave, ty jsi to posral. Ale chápeš, že on tam na mě vyjel úplně? Ježiši, no to jo, měl si utíkat a ne, že se zastavíš. Já jsem chtěl tam dovnitř toho zalézt, ale vlastně ono to nešlo. Benda se měl obětovat pro nás. Však já jsem se obětoval. Málo, měl jsi ho odlak. Řekni mi, jak se mám obětovat víc, když mě zabil. Měl si ho odlákat a pak se obětovat. Wow, děkuju. Špatně jsi to dal. Dáme si poslední hru a uvidíme, protože bychom mohli teďka mít větší šanci. Ježišmada, proč dáváš furt tuhle, dáme třeba tuhle tu. Mohli bychom mít větší nějakou šanci být banánem, mám 25%. Čili dáme escape. Dneska máme escape, na začátku jsme měli infekci, já si myslím, že tu jsme si užili, sice jsme ji nedohráli, ale to nevadí. Máme escapeový speciál. Ne. Ale... Dobře. Teďka je velká šance, že bychom mohli, nejsme, dobře, tak dobře, ne, no. Nejsme, a jsme ze školy, super, já tuhle tu mapu mám dokončit, takže teďka nesmím chcípnout, takže Vendo, musíš ho odlát. Je to na tobě? Jak to na mě? Ne, to je týmová hra. No přesně, takže ty musíš taky chcípnout. Jinak ne. Jsou to samý, ne počkej, ne samý, 6, 5, 6. Okej. Banány tady a někde jsem viděla ten puzzle, ale neřeknu ti teďka přesně jako kde to bylo, ale někde jsem ho viděla. Krásno, 5 minut musíme odzdrhat, to docela dost. Ty, kolik jsi říkal ten kód? 656. Okej. Okay. Jo, počkej, já jsem u toho. Dobře. 6. Ne, kurňa, ještě jednou. Tak, 5 a... Ne, nech mě beď. Tak, mám to, dobrý. On mě nechal, to je divný, ne? To třeba si tě nevšim. No on byl přímo za mýma zádama, zastavil se a odešel. No, víš, já teďka potřebuju, my jsme v nemocnici, já jsem ale jeli to. Proč jsi myslela, že jsem byl ve škole? Nevím, ne, že to tak vypadalo, ale teďka musím, tady je dortík. Já furt nemůžu najít, kde je? No přesně tam za tou nečekárnou, tam prostě tam puličce. Nevím jak to popsat, prostě tam zalezeš a je to tam. Jo, tam kde je teďko banán? Jo. No, zase starnu, jo? Musíš úplně. Takhle, takže za recepcí. Za recepcí, ano, mě nepadlo to slovo, sorry. Jinak 2 minuty a já už nevidím dorta, jakože chybí nám asi jenom ten dort, ale žádný nemám, vlastně Venda má dort. Já už nemám dort. Ty už taky nemáš dort, tak tím pádem nám chybí asi ještě dort, anebo něco jiného. Nevím, ale přijde mi, že na to, že kolik tady bylo puzzle, tak to bylo v celku jako rychlý, až úplně nezvyklý. Očividně ty lidi něco dělají. Dorty jako došly. Došly prostě, hele, už jim 1 minuta. Utíkej! Chyběl nám asi pravděpodobně ten dort a bylo to velice rychlé, v celku i jednoduché. Tohle se mi líbilo. Dobře. Já jsem přišel taky. Já jsem dostala na záda pomeranč, tak to bylo to, co jsem dostala. Super. Ale aspoň ten už jsi měla dávno, ne? Já nevím. Třeba jo, třeba ne, nevšimla jsem si. Já bych to tady ale ukončila, protože jsme všichni přežili, teda jeden chcípnul, zajímavý skin. A my se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čau.